Žáci z Bohumína pod jeho vedením znovu ve finále celostátní dějepisné soutěže, kdy z krajského kola postoupili s nejvyšším počtem bodů. Učitel Vladimír Jeřábek z Gymnázia Františka Živného je mým dnešním hostem ve studiu B. Dobrý den, zdravím vás. Dobrý den. Na úvod, pane učiteli, kontrolní otázka, když dovolíte. Která okolnost způsobila předčasný odjezd československých hokejistů z mistrovství světa v ledním hokeji ve Švýcarsku v roce 1953? No to jste si vybral teda. Sport a já. No teď už to vím samozřejmě. Tehdy jsem to neviděl, umrtí Klementa Gottwalda, ale to je jedna z takových těch otázek, kdy člověk si říká, to tam nikdy nebude nic takového a vyšlo to. Bylo to v zadání soutěže, o které dnes vlastně budeme spolu mluvit. Takových s proměnutím špíčku tam je hodně? Bývá dost, ano. A kudy kam ta soutěž směřuje? Co všechno vlastně prokazuje? No měla by prokázat všeobecnou znalost o daném období. Je dáno vždycky období, v tomto případě to bylo období let 1949 až 1967. No a ze všech stran. Politika, sport, kultura. Z pohledu dějepisného, tak jak učíte dějepis na střední škole, konkrétně třeba u nás na gymnáziu, tak to období, které jste zmínil, to časové zařazení, jaké období to bylo z pohledu dějepisáře? Krátké. Tady tomuto období my věnujeme tak maximálně dvě hodiny vyučovací. A ty ti maturanti nebo teda ti soutěžici museli obsáhnout obrovské množství informací, obrovské množství knih, takže to je nesrovnatelné. Jak vypadá taková příprava? Vy jim doporučujete, co mají číst, kudy kam se mají ubírat. Zadání dopředu známe, ale ty otázky jsou hodně specifické, mnohdy to jsou detaily. No právě protože to je tak specifické a právě protože to je pro ně navíc vedle studia, No tak já musím udělat ten základní servis, to znamená sehnat literaturu, pročíst všechnu tu literaturu, což jsou k ní třeba letos to bylo k ní 800 stran a víc, vybrat z toho to potřebné, protože některé opakují to tež, takže to jde potom pryč, to jim zadat, odtud potud se to naučíte, rozdělíte si, rozdělí si to mezi sebou, co kdo bude dělat. No a pak jsem na to, abych vybíral právě tyhle ty špeky, co by tam ještě mohlo být nad rámec té doporučené literatury, protože tam je potom taková nenápadná větička plus další. Takže já potom dělám ještě tady to plus další. My si průběžně několik otázek ze zadání krajského kola také ukážeme na televizní obrazovce. Diváci mohou typovat a následně jim ukazujeme také správnou odpověď. Které otázky vás třeba možná osobně překvapily nebo zaskočily? No to byla jedna z nich. <laughs> to jsou vždycky otázky, když si člověk řekl, to tam rozhodně nebude, to je šílenost, to je detail, to v žádném případě. No a pak se nestačí divit. Takže vždycky se najde něco takového. Můžeme zmínit nějakou konkrétní? No, teď nevím přesně to zadání, ale byla tam otázka o nějaké mládežnické skupině, která byla v 50. letech souzena jako vlastně přívrženci západu. Tak to jsem zalapal po dechu, to jsem nevěděl taky, to jsem si říkal, ne, kde tohle to do toho vzali. Je to? vlastně, je to? Nedá se naučit všechno nikdy. Také bychom měli podotknout, že to je odborná soutěž žáků gymnází napříč Českou a Slovenskou republikou. Kdo je autorem těch otázek? Ty otázky připravuje tým historiků Českých a Slovenských pod vedením profesora Holce z Bratislavy a profesora Rychlíka z Prahy, plus tedy kepští organizátoři. Ale je to vždycky týmová záležitost, je tam řada významných osobností, které se na tom podílejí. Finále proběhne letos v listopadu, pokud se nemýlím. Jak se bohumíčtí do posud v té soutěži vedli v minulosti? No, vedli si no, střídavě oblačno. V krajských kolech je to vždycky dobré, to obvykle vyhráváme, ale potom už ta konkurence opravdu je tvrdá. Nejlépe jsme byli šestí před třemi lety a jinak je to takový rozptyl. Pohybujeme se většinou v té horní polovině z těch 75 družstev, která jezdí na finále. Vy jste nejen učitelem dějepisu a organizátorem krajského kola této prestižní dějepisné soutěže, ale také u nás v Bohumíně učíte češtinu a český jazyk. Bychom, bysme, dva piva, dvě piva, aj, bo, eh, guliva a tak dále a tak dále. Když tohle to češtinář slyší, co to s ním dělá? No co to s ním dělá? No má tendenci to opravovat samozřejmě. Je to taková sisivovská práce. To oni už vědí dopředu, že tady opravdu dva piva jsou jenom na kuželně, ale nějaká oprava nehrozí moc. <laughs> a kdo má s tímhle tím větší problém? Jako mladí, a nebo třeba střední a starší generace? Jak to myslíte? Jako jestli studenti U koho je to více vžité? nebo. Já myslím, že tady to jde napříč generacemi, tady je to součást normální mluvy. Takže oni si to neuvědomují, že říkají něco špatně. Oni to vnímají, že tak se to prostě říká. Takže i děti, které přicházejí třeba na víceleté gymnázium, tak už i tam to lze pozorovat. Mají to odposloucháno od rodičů? Z domova. Já mám možná výhodu nebo nevýhodu v tom, že nepocházím od to, čili slyším i ty věci, které oni neslyší, nebo vnímají to, že to je vlastně v pořádku. Takže potom nezbývá než opravovat, opravovat, opravovat. U češtiny bych ještě zůstal, protože měkké a tvrdé i, tak to je třeba v diskuzích na internetu občas velký zážitek to pročítat. A řekl bych, že čeština spisovná v tu chvíli tak trochu tiše pláče. Jaký názor máte vy jako češtinář na měkké tvrdé i? Mělo by se zrušit ten rozdíl? No rozhodně ne. Co bychom potom opravovali? Ale je pravda, Slováci zrušili, nic to tam moc neudělalo, ale já bych nechal, protože ono je to významotvorné. To tvrdé i má svoje opodstatnění, bez toho by to nešlo dost dobře. Bylo by to takové, že ta věta by byla zaměnitelná významově, obsahově. Já bych ho nechal. Čemu připsat to, že všichni z nás projdou e, devítiletou povinnou základní docházkou na školách, kdy je čeština povinná, a přesto všechno v těch diskuzích je to prostě něco šíleného potom? No, možná, že někteří opravdu jenom projdou. Škola to je otázka učení se něčeho. Pokud jenom někdo projde, tak se nic nenaučí. Takže je to spíš chyba teda celého systému, podle mě. A měkké tvrdé i je to, to nejčastější, co trápí třeba vaše studenty, že s tím hodně bojují? Nemusí to být tohleto. Tam je celá řada věcí. Ta čeština je přece jenom složitá, komplikovaná. Je tam spousta záležitostí, spousta záludností, což ale zase není krásné což si ne každý uvědomí. Ona dneska je i taková tendence tu češtinu vnímat spíše jako rozvrstvenou záležitost, protože každá skupina v různých situacích mluví různě. Jinak se mluví, co já vím, když půjdu do hospody na růžku a jinak budu muset mluvit na městském úřadě a jinak třeba v intelektuálním prostředí v salonu Mariška. Pořád to bude čeština, pokaždé bude jiná. A někteří lidé to prostě zaměňují. Nevnímají ten rozdíl. Takže češtinář v rámci svého zachování duševního zdraví do internetových diskuzí asi často nenahlíží, nebo se pletu? Ale ano, nahlíží, proč ne, jako inspiraci, aby viděl, co teda je úplně česky řečeno out, ale nezasahuje, zcela určitě nezasahuje. <laughs> Patříte mezi oblíbené populární kantory, minimálně v rámci bohumínsko-orlovských luhů a hájů. No. no a je to tak, ale v každém případě, kudy kam vedla vaše cesta do školství? Protože mužů, učitelů v posledním minimálně 20 letí zas tak mnoho nebylo. To byl takový výběr tehdy v 70. letech, co dělat, že? Chtěl jsem jít studovat jazyky a tehdy to teda vypadalo tak, že studovat cizí jazyky, nejlépe francouzštinu nebo něco takového, no to je předmět k čemu by to v životě bude. Tím se nikdy neužívím, to nemohu uplatnit. No takže dějepis, než dějepis, tak k němu čeština. Když teda čeština dějepis, tak učitel právě je to práce s mladými lidmi, ale změnilo se nějak myšlení nebo nastavení v těch hlavičkách studentů, kteří byli třeba v 80. letech a dnes pocitujete tam diametrální rozdíly? Oni mají dneska víc možností, odkud ty informace získávat a nemají potřebu je uchovávat. Takže pokud mají svůj chytrý mobil, tak jsou celkem spokojení a nic víc nepotřebují. Problém je v tom, že ty informace, které takto získávají, nemusí být přesné nebo nedej bože pravdivé. A potom teda přesvědčit je, že protože to je na internetu, to ještě nemusí být pravda, je někdy dost těžké. Takže mají tendenci fungovat do té doby, dokud fungují baterie v mobilu pak už je to horší. <laughs> U vás je takový zajímavý moment, že nejen vy, ale také vaše manželka, oba jste učiteli mm -hmm. uh, a shodou okolností českého jazyka a také dějepisu, vás to sedí úplně na 100%. Uh, jak se dvě takové úplně stejné osobnosti potom snáší v tom osobním životě? Bavíte se doma o práci? Ne, proč? <laughs> Jsou spousty jiných témat, která lze rozebírat, takže o práci minimálně. Není důvod. A ještě pořád jste učitelem tak trochu i sportovcem, který jezdí do práce zásadně na jízdním kole? <laughs> no tak člověk musí působit exoticky. V době, kdy už maturanti jezdí do práce nebo do práce do školy auty, no tak se budu odlišovat. Ono prakticky dalo něco jiného, pro mě je pohodlnější nešit kilometr a půl pěšky na autobus další kilometr od autobusu, no tak sednu na kolo a je to rychlejší. A defekt na kole ještě neoddálil hodinu nebo možná zkoušení, nějakou tu písemku? Nikdy, ne. Za každou cenu? Tak není, já jsem v práci vždycky tak minimálně o 30 minut dřív, čili v půl sedmé už bývám normálně v práci, čili nestalo se, že bych přišel pozdě někdy. <laughs> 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 Takže na to, to vydatci nemohou spolehat. Ne, nemohu. Hmm. určitě ne. A na co mohou spolehat teda ve vašem případě? No, to těžko říct. U mě v podstatě na nic. Neřízená střela. <laughs> Ovšem, dnes velice řízený rozhovor a děkuji za, za, velice milé odpovědi. Mým dnešním hostem byl učitel Vladimír Jeřábek z gymnázia Františka Živného, byl hostem ve studiu B. Pane Jeřábku, děkuji za rozhovor a přeji vašim žákům v dějepisné soutěži v listopadu v celostátním finále všechno dobré. Děkujeme. <laughs> Ze studia B zdraví a hezký zbytek dne přeje Lukáš Kaně.